Cesta k velké lásce, která vypadá téměř jako z pohádky, nebyla ani pro jednoho snadná. Legendární představitelka černobílé televizní popelky Eva Hrušková a charismatický herec Jan Přeučil měli ale štěstí, protože se jim podařilo svůj osudový protějšek nakonec přece jen najít. Vypadá to, že šťastní už mohou být jen spolu. Život se s nimi nemazlil. Eva za sebou měla už 3 nevydařená manželství, ale přesto se nevzdala myšlenky na šťastnou lásku. Svého vyvoleného překvapivě našla až téměř v 50 letech ve stejném patře činžovního domu, kde oba dva bydleli. Jan byl ženatý s dětskou televizní ikonou Štěpánkou Haničincovou, ale jak sám tvrdí, po její tragické smrti byl citově vyprahlý, než přišla jeho Evička, se kterou se znal z divadla. Když Janovi zemřela manželka Štěpánka, byla to právě Eva, která mu pomohla. Přišla za ním s nabídkou, aby spolu udělali nějaké dětské představení. A tak naskoušeli pohádku Šípková růženka. Na jedné z prvních zkoušek se do sebe zamilovali a od té doby spolu nejen hrají, ale i žijí. A žijí jako v pohádce. Díky tomu, že jsem potkal Evičku, tak už si 12 let žiji naprosto krásně a spokojeně a mám se skvěle. Mám ohromnou kliku v tom, že moje partnerky byly vždycky úžasné. Tím mám na mysli i Štěpánku. Prozradil spokojený Přeučil s tím, že obě ženy si jsou tak trochu podobné, což mu vyhovuje. Náš vztah je krásný v tom, že si do očí dokážeme říct naprosto všechno, co jsme udělali, a i když se nejedná o něco hezkého, tak se umíme usmát a odpustit si. Kdykoliv, v jakékoliv situaci, si umíme popovídat. Tím mě moje Evička neuvěřitelně udržuje v kondici. Pochvaloval si herecký Bart. Tak každý den cvičím 5 tibetanů. Jsou to ohromná cvičení, propojená s dechem. Já musím mít ráno pro sebe 2 hodiny. Je to, někdo řekne, no to je ohromná časová prostora, ale mně to akorát tak stačí, protože já na sebe velice dbám, já se musím dokonale oholit, učesat, kdybych to tak řekl. A i kdyby bylo 4:30 ráno a jdu na natáčení nebo jedu na divadelní zájezd, to je jedno. Ale prostě ten časový prostor já tam musím mít. A když toto já neudělám, tak nejsem ten den, jak si bych řekl, tak svůj. Nejsem tak jako v kondici. Prostě něco mi tam chybí. Můžu říct, že Honzu jsem nikdy v životě, co znám těch 20 let, ve špatném rozpoložení prostě nezažila. Nikdy. Vždycky byl džentlas a skutečně slušnej. Měl prostě ten kluk Kinderstube už od raného mládí. On mi noblesně, jako by se řekl, že už vlastně z jiného století trošku, nebo z jiné doby. Nosí klobouky, že jo, a jak dámám nesmírně, ale ke všem lidem nesmírně slušnej. Já jsem ho třeba v životě neviděla nadávat, když jede za volantem, tak aby nadával druhým řidičům. To se běžně děje. On vůbec ne, on je kliďas. Pomlouvat. V životě jsem ho neviděla pomluvit někoho. Jenom asi před 15 lety si to pamatuju. Jednou mluvil o nějakém člověku a říkal, to je svině, ty já znám, ty já hraju. Dobrý večer. Rukolíbám. Evinko, jak se máte, Perlo garderoby? Jistě skvěle. Přijde vždycky velmi elegantní a já ho vždycky obdivuju, protože je sladěn opravdu od klobouku přes košile, že oblek, ponožky, boty, všecko, takže vždycky ho obdivuju. A když jsem to takhle poprvé opravdu velmi obdivovala, tak mi na to odpověděl, no herec, a k tomu není víc co dodat, že jo? No, víte, já bych to tak. Dobré, no, ale tady ještě trošičku ten centimetr, no, je to výborné, ale ještě tady, ještě, no a to je dobré, ale ještě tady trošičku, jo, on je takový pindlich. Tak já před každým představením mám takové rituály. Ty rituály mají svůj určitý řád, kdy já si připravuji vždycky všecko, aby klapalo,
aby líčící stolek měl svou atmosféru a i když jsem na zájezdu mimo Prahu, nebo i když jsem s naším divadlem Evy Hruškové a Jana Přeučila, tak vždycky všecko má svůj takový řád. Pověsí si neseser na háček a tam má šmínkasli v podstatě, má tam parfém, má tam hřebínek, má tam tohle. Pozor, hřebínek, jak, jasně, ale hřebínek, jo. A má tam všechny věci, ubrousky, tohle. To se mu takhle vyklopí, ať jsme v Šumperku, ať jsme v Národním divadle. Já nevím, jakékoliv, v tělocvičně. To tam prostě visí. Stane se, že jedeme do kulturních domů, kde třeba sedíme opravdu třeba v těch světácích, kde je 10 lidí a my sedíme prostě všichni holky, kluci v jedné šatně. A ten Honza si opravdu najde malej prostůrek svůj, kde si rozloží své šminky a je v naprostém klidu. Jo, což ty mladí kluci o 30 let, o 40 let mladší šílej, že se tam nemůžou vejít. On si udělá prostor a tam sedí, což mě taky fascinuje. Já beru i jako rituál to, jak mluví do jisté míry, protože to není standardní mluva. Ta jeho příprava na to představení není standardní. Pohyb po jevišti je extrémně nestandardní. To je tanec, v podstatě ten balet. Ta jeho exaktnost, přesnost je nevídaná. To je můj první jarní běh pro vyšší hospodářskou dívčí školu. Byly to rozkošné prdelinky a tam tež. Bohužel ne všichni se vydařili, pánové, ale přesto se mi podařilo vychovat ze stovek mladých rozkušňů gentlemany, obohuji důrazně gentlemany, a z tisíce mladých čiperek dámy, obohuji důrazně dámy, které mohly vyjít kamkoliv. Dokáže být velkorysý a dokáže vnímat tu věc, že herectví je strašně těžká záležitost, protože pořád hledáš a myslím, že nikdy nenajdeš. A dokáže být velkorysý v tom, že tím, jak ví, jaká je to práce, tak když se něco nepovede, tak to nehání, protože ví, kolik to hercům stálo síly a píle. Pane profesore? Ano? To vypadá dobře. To bych byl nikdy neřekl. Pohybová stránka byla vždycky moje doména. Horší bude diálogo. To bude doslova v prdě. U nás v tom divadle ho mají strašně rádi kluci. A hlavně vždycky, když třeba jedeme, my jedeme třeba na 4 dny a jsme unavený, že při přejezdy a tohle. A vždycky Honza říká, přátelé, herec únavu nezná. Téměř po 3 letech společného života se v roce 2004 Jan s Evou rozhodli svůj vztah spečetit sňatkem. Vybrali si k tomu Žižkovskou radnici. Svatbu chtěli utajit hlavně před médií, proto se obřadu zúčastnila jen jejich nejbližší rodina. Utajení se ale úplně nepovedlo, protože pár, který se měl brát jen pár hodin před nimi, se zpozdil, jelikož ženich nemohl najít občanský průkaz. Tím pádem se před radnicí začaly doslova rojit nevěsty a mezi nimi byla i Eva. Slavného páru si lidé všimli a zájem médií vypukl takřka okamžitě. Eva byla tehdy zklamaná, že jejich den není jen jejich, ale dnes už tu historku vyprávějí s humorem. Eva měla z předchozího vztahu 3 děti. Jan vlastní děti nemá, ale s Evinými syny si naštěstí padl do oka. Říkají mu Honzíku a on je přijal za vlastní. Vždy to ale neměli jednoduché. Zpočátku děti nechápali, proč jejich vlastní tatínek odešel a místo něj se najednou objevil Jan. Nakonec ale vytvořili rodinu. Máme rodinné rituály. Když má někdo narozeniny, chodíme společně na večeři. Čas od času máme i rodinné porady. Říkáme si všechno otevřeně. Je to taková rodinná demokracie, svěřil se Přeučil. Eva i Jan moc dobře vědí, jak je důležité, aby na svém vztahu neustále pracovali a udržovali ho při životě. Protože se spolu potkávají nejen doma, ale i v práci, snaží se společně podnikat neustále nové věci a budovat si nové zážitky. Jeden na druhého pořád myslí. Jan občas přinese své Evičce malý dárek a ona pro něj zase přichystá milé překvapení. Jejich vztah je pevný jako skála a něco jako stereotyp prý vůbec neznají. Pravdou je, že o zábavu se jim postarají milovaná vnoučátka. V roce 1957 Jindra Polák tenkrát připravoval nový film Smrt v sedle,
ne klasický, ale širokoulí, což byla tenkrát veliká událost. Co tam hledáš? No, ty jsi tomu dál. No a při těch výběrových zkouškách a kamerových zkouškách ten herecký pánbíček na mě ukázal. A měl jsem to štěstí, že jsem já tam obdržel tu první roli. V té filmové roli jsem se porval s Rudlou Jelínkem, dal jsem mu šílenou mordu pod zuby, on mě to oplatil, velikou část filmu, mám takovou velikou výraznou modřinu. A to vím, že to bylo tenkrát komplikované líčení. Ulejváku, v noci se flákáš? A to ti vadí, co? My už si to s tebou vyřídíme. My? Jen abych si to s tebou nevyřídil já. Co jsi to řekl? Je fakt, že to byl takový, když to tak řekl, odrazový můstek pro tu moji dráhu hereckou, kdy jsem měl možnost hrát řadu nejrůznějších pánů, kdybych to tak řekl, na šikmé ploše. Ty kovboji! Tak už je toho dost! Většina herců vždycky se dostane do určitého šuflíku rolí stejného charakteru. Myslím, že tohle to potkalo i Honzíka Přehučila. Já myslím, že tě záporný roli ho právě dostala ta dikce a ten jeho styl herectví, že ano. A potom, když se mu dává vlastně kladný role, tak najednou zářil taky, protože byl šťastný, že hraje konečně něco kladného. Nevím o nikom, kdo by tak předurčeně svými hereckými prostředky se hodil do jakékoliv pohádky. Že neznám pohádku, kde by nebyl zloun, a neznal lepšího zlouna v české pohádkové tvorbě, než Jan Přehučil. Dobře, koupím ti krásné šaty. Ta jeho zásluha, jak zobrazit pro ty děti prostě toho zlýho, to je, myslím, bez konkurence. Vždycky mě hrozně štval, protože byl jakoby zlej. Prostě neměla jsem k němu kladný vztah jako dítě, no. Ale pak samozřejmě časem jsem zjistila, že je Fízi zklame, no. Tenhle ten pocit je úplně stejný. Potkal jsem nepříjemného takového člověka, bál jsem se ho. A v momentě, kdy se setkaly ty oči, říkám, že to je zlatý člověk, to se pozná hned. To se prostě pozná, má napsaný na čele. Já jsem jako dítě věděla, že to je člověk, který umí zahrát jak chladnou, tak zápornou. Já jsem si ho nikdy nespojovala a u žádného herce, tak mi to vždycky překvapí, že ten člověk si řekne, toho bych nechtěl potkat, ten je zlej. To mě nenapadlo ani jako dítě, ani vteřinu. Zdá se mi, že jsem dlouho spal. Tak dlouho, že bys byl málem prospal 3 léta, kdy jsem měla přijít do tvého carství. Tví bratři tě zahubili a o všechno obrali. Na Štěpánku mám nádherné vzpomínky, protože to byla moje v podstatě životní partnerka, s kterou jsem prožil nádherných, opravdu nádherných 30 let. Vzali jsme se na staroměstské radnici a vzpomínám si jako dneska, když jsme takhle vedle sebe stáli a takhle tady jsem viděl takovou nějakou paní, která plakala a Štěpka jako říkala, nic, nevšimněj si toho. A ona říkala své sousedce, podívej se na tu Štěpánku, jak ona je krásná, jak ona těm našim dětem, těm vnoučátkům vypráví prostřednictvím té televize ty pohádky a jakýho zloducha si bere. Bohužel Štěpka měla jednu takovou nevýhodu, že neuměla zestárnout. A tak to řešila řadou nejrůznějších teda záležitostí, no a předčasně bohužel odešla. Já jsem mu zavolal a říkal jsem Jeníku, já udělám změnu, jestli chceš. Protože já to chápu, to bylo, když našel mrtvou doma, že a on mi říká, pane řediteli, bylo by pro mě velkou ctí, kdybych dnešní večer mohl hrát.
Protože samozřejmě se z toho dostanete a na tom jevišti si sebou neberete ty trable, protože jste příliš soustředěný na tu roli a přece jenom z toho vypadnete. Že vás to vytrhne z té bolesti. Štěpánka byla jeho princezna a on se o ní velice staral a fakt byl úžasný. A potom, když jsme se po té delší době poznali, tak já jsem věděla, z toho, že jsem ho takhle znala z dřívějška, já jsem věděla, že to je přesně ten muž, kterého hledám. Pak, když ta Štěpánka skončila, tak myslím, že to bylo pro Honzu hrozná tragédie. A říkám, že jsem byla hrozně ráda tomu, že vlastně ta Eva byla tak jakoby v uvozovkách po ruce, jo. Protože oni se znali, že jo. Oni se znali se Štěpánkou, bydleli už tenkrát naproti, stýkali se. A to si neumíte představit, kolik faninek po té, co se zjistilo, že Štěpánka zemřela, tak se vrhli na pana Přeučila a nabízeli mu i statek na Moravě a všechno jen, aby... se s nima dal dohromady. Já jsem chtěl pokračovat v té práci pro divadlo s dětmi a když jsem viděl předtím Evinku a byl jsem očarován, jak to dokonale umí a jakým způsobem umí s těmi dětmi pracovat. Tak a ti tančili. Elegantně, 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 elegantně. Jož to stačí, podaní, posaďte se. No a taky zase při těch pohádkách, jako to bylo se Štěpánkou, tak to bylo s Evinkou, jsme se do sebe zakoukali.